Miroslav Švandrlík, jak jsem kupoval mlejn. To jsem zase jednou nevěděl, co s penězi. Mohl jsem ovšem zaplatit část svých dluhů, ale je až neuvěřitelné, jak nerad splácím dluhy. Jsem už taková zajímavá povaha. Ale jak už bylo řečeno, určitý obnos jsem měl a bylo v mém zájmu proměnit jej v nějaké hodnoty. Otázal jsem se přítele Šošoláka, co by koupil, kdyby měl nějakou hotovost. Mlejn, odvětil bez rozmýšlení. To je teď poslední móda. Kde kdo si kupuje mlejn a tam ve volných chvílích utíká před velkoměstskými starostmi. Však je to taky krása. Pod okny ti hučí voda, o kus dál šumí hvozdy a ty si ve mlejně sedíš a přemítáš. To není špatné, řekl jsem po chvíli uvažování. Já přemítám docela rád, jenže k tomu nepotřebuju mlejn. Přemítat lze kdekoliv. Jenomže ve starým mlejně se přemítá nejlíp, tvrdil Šošolák. To prostředí tě k tomu přímo nutí. Řada mlejnů jsou vzácné historické památky. Doktor Vyžďálek například si koupil mlejn, v němž byla roku 1709 prohlášena mlynářka Kadavá čarodějnicí a jako taková byla upálena. V mlýně zpěváka Pichla se před 100 lety usadili Prajzlové a hrozili výměnkáři Žouželíkovi, že si ho upečou k večeři. Takže stařec jad obavami předčasně zesnul. Ano, kamaráde, českými mlýny kráčela historie a leckde prý dodnes straší. Kdo si koupí mlejn, ten věru neprohloupí. To, co Šošolák povídal, se mi nezdálo hloupé, a tak jsem o mlýně začal vážně uvažovat. Pak jsem se dozvěděl, že je na prodej mlejn Karbalec v okrese Sukno. Nevěděl jsem sice, zda tudy kráčela historie a jaký slavný mord se tam odehrál, ale řekl jsem si, že to risknu. O mlejny je mezi inteligencí zájem a kdo váhá, ten přijde s křížkem po funuse. Vzal jsem si den dovolené a rozjel se do Sukna, kde jsem získal další cenné informace. Bylo mi řečeno, že mlýn Karbalec je velice úhledný a kolem je krásná scenérie. O historických vraždách se tu sice nevědělo, ale nikdo z tázaných je nevylučoval. Jel jsem ze Sukna autobusem do Filipovy studnice a odtud jsem šlapal 4 kilometry pěšky. Tak jsem se dostal ke Karbalci. Byl to mlejn jedna balada. Zrovna na mě dýchl středověk. Jestli tady neřádili Lapkové, tak už nikde. Pln nadějí jsem vykročil k vratům Kabalce, ale do cesty se mi postavil dědek v ošuntělém sáčku. Kam jdete? Vyštěkl na mě a pronikavě si mě prohlížel. Slyšel jsem, že je tu na prodej mlejn, odvětil jsem. Aha, řekl dědek. Ale pochybuju, že budete mít o Karbalec zájem, až se dozvíte, co se tam stalo. Vykulil jsem překvapeně oči a v duchu jsem zajásal. Konečně nějaká pěkná tragédie na obzoru. Historie mě nesklamala. A co se stalo? Otázal jsem se dychtivě. Mlynářka Prejzlová se zamilovala do tesaře Buchty, vyprávěl temným hlasem dědek. A Buchta její city opětoval. Jejich poměr nezůstal dlouho utajen a po 14 letech na něj přišel i mlynář Prejza. Velice se rozlítil a utloukl Buchtu polenem. Pak popadl mlynářku, která ho nazvala vrahem a hodil jí do náhonu. Ale ani po tomto strašném činu mu nebylo lépe. Odešel tedy do mlínice a tam se oběsil na trámu. To je velkolepé, jásal jsem. Ale jen jestli je to historicky podloženo, aby to pak nebyl třeba blaf? Na to se můžete spolehnout, řekl dědek. Když něco řekne starý Tomíček, tak je to svatá pravda. Na mý slovo se dá přísahat. Bravo, pane Tomíček, stiskl jsem mu ruku. Udělal jste mi nesmírnou radost, opravdu nesmírnou. Samozřejmě ten mlyn hned koupím,
I přes ten mord? Divil se dědek. Právě pro něj, zamnul jsem si ruce. Trojnásobná vražda a historicky ověřená, to hned ta každej nemá. A vykročil jsem k vratům. Vy jste ale divnej člověk, hučel dědek. Už jsem viděl hezkou řádku podivínů, ale vy jste ten největší. Skoro mám chuť se vás bát, taková krvežíznivost. Zasmál jsem se a mávl jsem rukou. Prosím vás, chlácholil jsem ho, komu by to dneska ještě vadilo? A co se stalo s tím mlynářem Prejzou? Doufám, že v té mlýnici straší. Co by strašil, utrhl se dědek. Ještě tam visí a já tu čekám, až přijede SNB,